Takže dobrý den, zdravím vás z Rilského monastýru, místního chrámu pod místními horami, pohořím jménem Rila. Před dvouma dnama jsme z toho pohoří koukali přímo sem dolů na ten klášter a říkali jsme si, jak to je ještě daleko, ale bylo to opravdu kousek. To sklesání bylo opravdu příjemné pro naše nožičky, krásně regenerovaly a vůbec to nebolelo. Nyní se tady přesuneme k třem, vidíte, opravdu tři náhodní kolem jdoucí tady šli a byli jako já z Česka i s tímto skautským šátkem, takže jak se vám ten trip líbil? Super, výborný, super to bylo. Výborný. Včera jsme teda trošku zmokli a dokonce jsme i trošku zmokli a ještě něco, takže my vás všichni zdravíme. Ahoj.